Krásné věci máme samozřejmě i na stánku Base Fish. Co je vaším hitem pro letošní sezonu? Já vás tady vítám. Jako naším hitem, co máme vlastně pro letošní rok, tak máme gelový dipy. Mm-hmm. Děláme je v mnoha příchutích. Děláme jak masový, tak sladký příchutě. Děláme i reflexní. Tam se pohybuje cena za ty reflexní 119 Kč za kelímek, tam je 50 gramů. Mm-hmm. Vydrží to na mnoho namočení. Funguje to tak, že se vlastně kulička, houska, cokoliv jako ty rybáři používají, tak se to namočí do vody. Smočí se to do toho práškového dipu. Zapráší se to a po dopadu do vody to udělá takovýhle gel, který tam vydrží i 2 dny, prostě jak dlouho ten rybář potřebuje. Výhoda toho je, když se chytá na bahnitým dně a ten rybář jde na chvilku k vodě a nemá jakoby předem nadipovaný bojlisy, tak tímhle tím to jako v pohodě urychlí a funguje nám to výborně, máme na to nachytaných spoustu pěkných kaprů kolem 18 kg, takže určitě doporučuji. Takže rychlá chytačka a Base Fish.